Sokolové byli pro odboj v době protektorátu nepostradatelní. Třeba Břetislav Lička, člen sokolské odbojové skupiny Jindra. Lékař, který obstarával falešné doklady a organizoval ilegální schůzky s parašutisty. Po atentátu na Heydricha dokonce ošetřil raněného Jana Kubiše. I on byl vyzrazen a než by padl do rukou nacistů, raději spáchal sebevraždu. To ale gestapu nestačilo. A tak poslali obě jeho dcery a manželku do koncentračních táborů, kde byly nakonec zavražděny.